jsme dneska byli v divadle na zkoušce. Tady mám další. Musical. Ano, to jste řekl moc krásně. Tak abyste rozuměli, my jsme byli dneska v divadle tady. Moment, tady mám ještě jednu. Čudesný. Líp se to snad ani nedá vyjádřit. Tak my jsme byli tady naproti v divadle dneska na zkoušce. No počkej. Možná, tak tady by se lépe hodilo to slovo tady. Jsme tady v Sudetech, tak to znamená krásné slovo šéf. Myslíte šůl? Šéf. Šůl. Šůl. Se hlásil šůl. Karel Höger. Höger jako Höger šůl. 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 Tak abyste rozuměli, my jsme byli dneska v divadle, oni tam budou mít premiéru. Pátek od 7:30. Tak tedy, dámy a pánové, dneska divadlo v Mostě, tento pátek uvede muzikál Kačenko Husu.